Takže čau lidi, já vás vítám po delší době na další recenzi Energy. Mohli jste si všimnout mých vlasů, jsou dlouhé, za chvilku si ostřihám. A v další recenzi se podíváme na Energy Drink K1X, nebo jak se vyslovuje. Tady vidíte vzor pakovky, trhátko, normálně bílé, datum je 5.4.2014, to řešit nebude. Na 100 ml to má 206 kJ, což už je celkem dost. Dá se to. Tady vidíme objem 250 ml a tady je si logo, nebo co to je. No, jinak složení. Kofeinu to má 30 mg na 100 ml. Ale to není hlavní. Takže plechovka vzhledově je pěkná, že? Takovém půjde velká černá. Já si připravím sklenici tady a potopím to a pustíme se do otevření. Je teda čerstvě vychlazená, ne čerstvě, ale prostě vychlazená. Takže my čekáme na barvu. Žlutá perlivá. Hodně perlivá, velká. Přičuchnu si. Voní to jako klasik, no. Stálo to 30 korun, 29. A pustíme se do chuti. To chutná jak Crazy Wolf z Planet Energy, jestli jste někdy měli. Prostě klasický energeťák a stál 30 korun. To je klasický Planet nebo Crazy Wolf. Víc bych nepřirovnal. No, takže my se pustíme do hodnocení. Plechovka, co byste řekli, co? No, já bych dal 8 bodů, není zase tak pěkná, jako jenom černá tady nápis, takže 8 bodů. A chuti bych dal, to je klasik, prostě klasik, 7 bodů, 7,5 bodů. Takže já se s vámi loučím.